Hydraulický lis a už tamhle to není v tom nechci víc přijít. Bude ještě těma. My taky říkáme. Taky nezapomeň. Ale to přijde tak mi tak před barákem. Taky si nezapomeň na ní taky sednout, vole. Z toho taky něco má. Ach jo, já si budu muset promasírovat ruku. Cože tam Ne, jak by teď zvyklý spát takto, jo. máš dlouhou expozici? Jak má velmi dlouhou expozici, Že to ano. tam takhle máš nastavené. Roberte, vypadni, já tam spím já. Jak to já? Spíš na zemi, ne? Jakubovi si lehni. Ale k Jakubovi, to znamená jak ještě pánovu, takže... No to. Ty vole, jsi... Budeš k mi blíž. Já jsem se na to, Ježišmar, to bude krásná noc tohleto. Au! To je jenom vzpomínat. A ježiš, Amerika někam migruje. mít hranici únosnosti, to je ta kapacita. Myslím, že to je akorát. Milé, Roberte, tam jsem chtěl spát. Líbí se ti naše blízkost, jo? Já vám budu vyprávět. Hele, Petře, jestli chceš, tak si můžeš spát tady místo mě, jo. Ale to jsem chtěl přelíkat. Znáte to, vyprávěl vám někdo tu historku? Jak ta holka byla sama doma. Cože? A jak měla akorát vlčáka, kdo tam s ní byl. Myslíš, že to plní? A ten byl čáký šuk. Ne. No, ona si A vám dám trochu bála, paragrafy, jako měla tam toho vlčáka u postele, takže... Ne, tak jakoby klidně tady podporuji z maďarské národní gardy, Tak tak nám vadit řekni, jak to nebude. Tam byl Slované vlčák jsme u zvyklí postele, na takže se nebála, takže ugrofinskou zaspala. tyraniu. Nejseš Slovan, ty seš prostě nějaká... A prostě spala Moje a babička občas v mi řekla, nocí že jsi něco, prostě- nějaký šelest To by řekl co? Každý pes je nálev. nějaký šramot. No tak jo, tak Tak akorát vstává vždycky ruku po tom vlčákovi a oni vždycky volí. dneska mezi germánskou, slovanskou a jako ještě krví. A ona A Eurofinskou myslím. a zase nějaký šramat, když se probudil. Mezi Tak Ferdinandem se vstáhla ruku Dobrotivým. po tom vlčákovi, zase jí volí ruku, tak byla klidná. Ať si říkáš. Zase někdy tak Aha, krát ty můžeš nějaký teďka. šramot, že tak zase vstáhla ruku po tom vlčákovi, on jí zase volí Ty ruku. vole, Gájo si dáš A prd. zase byla v klidu. Až se ráno probudila, šla do koupelny a tam rozřezaný vysel Petře. vlčák ve vaně. Petře, A ty nápis hlavě trošku štěnkou níž. na zrcadle: lidé také umí lízat ruce. Ale tak zastínáme. To tam vypráví. Co? Co? Zastínáme. To se ti nelíbí? Historka: lidé také umí lízat ruce. Historka lidé taky chápou. Ježišmarja. Takže.